Jednou zas Kalousek vytáhl ten svůj ďábelský výraz a řekl, že musíme utahovat opasky a že nebudou peníze na Akademii věd. A my si řekli... Cože? To snad není možný. To znamená, my jsme tak jako přemýšleli, co uděláme, furt gripeny, pandury a že vládní priorita je věda. A řekli jsme si, ne, tomu teda jako pořádně omlátíme o hlavu. Takže jsme si říkali, jak to uděláme. Takže to dáme na web. A tam nikdo nechodí. A uděláme tiskovku. To nám nikdo nevezmou. A happening, necháme se zatknout, budeme v televizi. Ne. Dobře, tak co dál? No tak uděláme virální kampaň. Jasně, protože virální kampaně jsou děsně cool, tak prostě co se šíří po Facebooku, že jo? Tak kromě těch koťátek a pejsků, tak takový ty obrázky s tím černým pozadím a bílým textem, že jo? No dobře, ale to je trošku nudný, není tam ta estetika, tak já nevím, kdo se inspirujeme. Co bylo tak dobrý, třeba ta Praha bariérová, to bylo super, tak prostě to zkombinujeme, uděláme dvě grafiky, nějaký krátký text pod to a je to. A dobře, ale jak se to bude jmenovat, tak jo, a co třeba čeští vědci a vědkyně děkují za podporu. No co třeba máme na to? Moc krátký. No tak tam dáme obojí, no dobře. Okay. A v tom případě chceme, aby to bylo barevný, něco, já nevím, co tam dáme, co bude obsahem, já nevím, jak jim to přiblížíme. Můžeme ukázat, jaká se dělá věda u nás a ve světě, že jo, takový ty mega známý vědecký projekty, třeba Curiosity za 50 miliard korun, s čím to v Čechách srovnáme? Hele, tady máme akorát tunely a dálnice. Jasně, dáme tam blanku, to stála 37. No dobře, ale někdo třeba řekne, hele, blanka je dobrá, tu potřebujeme. Dobře, tak tam dáme, kolik se zvedla cena blanky, to jsou ty vyhození peníze. 16 miliard, tak nežeru. OK, dobře, tak jo, já myslím, že jsme dobrý, ale co tam dáme dál, jako něco nám tam chybí, že jo, potřebujeme další projekty. Hubble, teleskop, co k tomu přirovnáme? Na to vyšel ten pražský okruh, no. Co dál, Kepler, pandory jsou dobrý, to je zase dalších 10 miliard, docela slušný. Bomba. Tohle je brutální. Lanovka Barrandov Butovice za 500 mega. Proč, proboha? Hele, to nevím proč. Každopádně je to stejný jako schodek Akademie věd. Super, tak dáme lanovku. A co třeba ty solární dotace? Kolik se asi dá na výzkum soláru v Čechách? Hele, kolega z fyzikálu říkal, že zhruba 150 milionů. Dobře, tak dáme 150 mega versus 11 miliard pro solárkáře s doutníčkem. Dobře. Fajn. Rozjedeme to. 47 tisíc lidí, to je super. Hele, skvělý, psali nám z Respektu, respektive z Reflexu, že nám chtějí otisknout všechny grafiky a potom nás chtějí ještě v rozhlase, co myslíš? No tak tam půjdeš ty. Paráda. Hele, a psala mi Barča z Mešapu. Což je z Meše? Že by se měli vystoupit. Já jsem koukala, co to je, oni tam pijou docela šampaňský, jak to by snačlo. Tak to jo, ale jak to uděláme? Ale začneme Kalouskem. Tak fajn, tak jsme tady.